Pepíček dostane od tety krásné autíčko a maminka mu připomíná. Co se říká? Nevím. Co říkám tatínkovi, když přinese výplatu? Aha, neříkej, že to je všechno. Škola je krásná, škola je boží, jenom když padá, jenom když hoří. Svolá policejní šéf radu. Koupil jsem si nový trezor, jehož kód obsahuje 5 čísel. Jsou to samé 5, ale v rámci tajnosti vám neřeknu v jakém pořadí.